komu by u vás vlastně v tom CRM týmu nějakým způsobem jako lidsky, kompetenčně bylo dobře? Jaký mindset člověka hledáte? Hledáme si myslím vždycky lidi, kteří mají v pozorkách jako vlastní hlavu. Jo? Já jsem se snažil tady minimálně jednou zdůraznit, že málo co tady jede podle nějakých větých kolejí, jakoliv říč a mluví o nějakým potřebě udržovat samozřejmě standardy, to je jasný, ale tady se vlastně jako uživí lidi, kteří přemýšlí aktivně a nečekají na zadání. To jsem se snažil takhle několikrát říct, že to rozhodně platí a to je pravda. A je tady spoustu lidí, kteří by to mohli vyprávět sami. V podcastu nejsou, ale v tom týmu jich je spousta, kteří jsou tady možná i z toho důvodu, že tady prostě mají nějakou tvůrčí svobodu. Samozřejmě nebudeme se nalhávat, že tady neděláme nějaký podíl práce, která je relativně rutinní, opakuje se, ale pak je tady třeba 70-60% objemu práce, který si opravdu jako vytváříme, zadáváme sami, což je, myslím si, nestandardně vysoký podíl nějaký jako autonomie. Mm-hmm. Petře, co vás na té práci v té roli jako motivuje? Co je vaším hnacím motorem, že vás to pořád baví? To je dobrá otázka. Mě tady baví, je to vlastně firma, která jako ví, kam jde. Mě tohle to jako vlastně všichni vědí, co mají dělat, že se máme zlepšovat, máme dělat tu banku, kterou mají lidi rádi. A vlastně všichni to budou naproti. Tady vlastně, když pracujete nebo řešíte nějaký úkoly, tak vlastně překonáváte minimální odpor. Spíš naopak jako cítíte, že ta druhá strana vám s tím chce pomoct. Což úplně ve firmách, kde jsem doposud byl, tak nebylo pravidlem. Tady je to vlastně úplně normální, že všichni si pomáháme v tom jednom cíli a jako vlastně všechny to baví. To myslím, že to mě tady drží. Richard? Airbank má tu výhodu v tom, že v podstatě jakoby nikto tu nikdy nespí. Nie je to tak, že by sme jako aktuálne udržiavali nejaký jako funkčný model a nevymýšľali nič nové. Takže v zásade to mi na tom asi najviac vyhovuje. Je to presne to, čo hovoril Pavel a to, čo hovoril akoby Petr. Tí ľudia sú tu ochotní, sú ochotní niečo vymýšľať, sú ochotní pomôcť a sú ochotní si aj nechať poradiť, pokiaľ ako cítia tú potrebu, že u nich je. Takže ako nikto tu neprekladá proste ako vrecka z haldy A do haldy B len preto, že mu niekto povedal. Čo je veľmi fajn. Jo, to jsem vlastně tam chtěl ještě dodat, že vlastně opravdu tady neděláme zbytečnou práci, to mně přijde jako pro mě velmi důležitý. Jo, a ještě doplním, kluky, já jsem v bance nejkratší dobu vlastně necelý 3 roky. Vzpomínám si na dobu, kdy jsem přišel a vím, že v jednom parametru jsem byl velmi překvapený pozitivně a to je nějaká jako transparentnost informací. Je to dobrá praxe, že ty informace jsou velmi dostupné a možná souvisí i s tím, že, jak říkal Petr, všichni ví vlastně jakoby kam se jde a proč se tam jde. To je jako velmi příjemný pro práci, takže není vůbec výjimkou, je to vlastně jako pravidlo, že vlastně generální ředitel si každý měsíc stoupne za pultík a vlastně jakoby live streamovou formou povídá o tom, jak se bance daří nebo taky nedaří. Kde konkrétně v čem a vlastně jakoby sdílí nějaký jako nejbližší plán na další období a v ten daný moment si může každý říct, jo, tady s tím konkrétně, jako já chci, nebo můžu pomoct a je to jako velmi, velmi příjemný. Super, děkuju. Já bych to takhle poeticky asi zakončila.